kluci projdou amatérskou ligou, získají ty zkušenosti, vypínkají se v těch zápasech, tak ten přechod potenciálně do profesionálních sfér je mnohem lepší a o to více, když začínají už v takto útlém věku. František Žalud rozjel dobrou kombinaci, trefil kop. Přechod na zem. Žalud tlačí košíka na podložku. Pokusí se vytáhnout headlock, otevřít headlock, aby přebral záda. Bere tam škrcení. Bude to RNC a je tady konec, dámy a pánové. Oračko prohrává na nasazené RNC. Vítězem se stává František Žalud. Měl dobře nasazenou techniku, zavřené škrcení a rozhodčí to dobře vyhodnotil, že v této věkové kategorii se zápas ukončuje o něco dříve, aby nedošlo k zranění nezletilých zápasníků. V tomto duelu chlapců do 16 let vítězí Borisovu červené František Žalud. A připraví se na zápas číslo 23, to je věková kategorie chlapců do 18 let, váha 61,2.